žádá na cestující, aby vystupovali v kolejišti bar své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Vážení cestující, osobní vlak číslo 3209 linky S3 společnosti České dráhy ze směru Přerov, pravidelný příjezd v 11:44 přijede na třetí kolej vpravo. Osobní vlak číslo 3209 linky S3 společnosti České dráhy ze směru Přerov přijíždí na třetí kolej vpravo. Nepřibližujte se ke koleji, na kterou vyjíždí vlak. Vážení cestující, osobní vlak číslo 3209 linky S3 společnosti České dráhy ze směru Přerov přijíždí na třetí kolej vpravo. Nepřibližujte se ke koleji, na kterou vyjíždí vlak. Číslo 3209 linky S3 společnosti České dráhy ze směru Přerov. Pravidelný příjezd v 11:44 přijel na třetí kolej vpravo. Nejbližší přípoj směrem Valašské Klobouky bude osobním vlakem číslo 23223 linky S2 společnosti Arriva. Pravidelný odjezd 12:08.